Tak důvod, proč jsem si ještě nekoupil tričko, je, protože já si vlastně úplně nejsem jist a slečna Irena mi to tady jako poradí teďka. Co to vlastně je za barvu, to triko? Já to jako neumím poznat. Deep Ocean. Deep Ocean. Tak jedna moje nervozita je pryč. Vím, že existuje barva Deep Ocean a tudíž teda jako můžu rozmýšlet nad merchem, jestli teda investuju nebo ne. Tak, takže to se mi dost ulevilo. Tak, já se jmenuji Jan Kubíček, je to tam konec konců napsáno. Co vás bude čekat dneska se mnou? Tak jednak mým úkolem bude vlastně představit vzdělávací balíček, respektive dva vzdělávací balíčky, které jsme společnými silami tady s Terezou Vodičkou vytvořili. A jednu tu část, což je vlastně lekce, hodina, do výuky si taky vyzkoušíme. Tak jsem zvědav, jak nám to půjde. A potom se vlastně podíváme takovým závěrem na to, jak vy se vlastně tváříte na politická témata ve škole, vůbec okolnosti s tím spojené. Tak já jsem se jako rozhodl, že s váma budu mluvit, tak doufám, že budete mluvit i vy se mnou. Tak hned na vás mám jako první otázku. Jo. Ta první otázka je tady. Proč vlastně volby v USA? Je to něco, co máme dělat ve školách se studenty? Proč to takzvaně, jak my říkáme, probírat? Jo? Je to nějaké téma, které by nás mělo zajímat? Tak klidně se můžete přihlásit a už to na mě sypat. Nikdo se nehlásí, tak já to zkusím. USA jsou velký hráč politický, světový, takže pokud vyhraje jeden nebo druhý kandidát, tak to každopádně vždycky ovlivní světovou politiku, celosvětové dění a my to těm dětem stejně vždycky vysvětlujeme, oni se nás ptají, takže vědět, kdo vyhraje, proč vyhraje, jak vyhraje, je důležité. Děkuju, takže Spojené státy, velký hráč, následně americký prezident, důležitá figura, tak tam vzadu se hlásí pan kolega. Ještě ten mikrofon bude cestovat, ano. Ještě pořád máme tendenci k USA nějakým způsobem vzhlížet, takže jsou pro nás můžou být nějak inspirací, tak když se něco porušuje v USA, tak řešíme, jaký to může mít jako dopad pro naše chování tady. Naopak, když zavádí nějaké trendy, tak se ptáme, jestli má smysl ty trendy zavádět tady, jestli to není jako dobrý je následovat, tak taky. Určitě, takže jednak jste zmínil vzor demokracie, aspoň v minulosti to tak bývalo, ale potom jsou to taky různé trendy třeba v politickém marketingu, které ty strany samozřejmě potom okoukají, protože tam se to vyzkoušelo na jakémsi pískovišti a pak to budou přenášet sem, což se taky děje nebo dělo. Ano? Já jsem si schválil za mikrofon, protože já mám odlišný názor. Podle mě ty volby v USA jsou přeceňované a podle mě se třeba málo učí, anebo se jmenuje prostor třeba volbám na důležité pozice třeba v Evropské unii, nebo takových těch vlastně, hegemoni jsou dva, je to USA a Čína. O tom USA se hodně mluví, o volbách v Číně už dost míň, a když vezmu ty velmoce na kontinentu, tak podle mě třeba jako o těch volbách v Německu nebo ve Francii se ve škole taky jako moc se tomu nevěnuje a podle mě prostě ty volby v USA je to takový, jakože je to dobře marketingově se to prodává, ale podle mě si myslím, jakože je to pořád jako důležitý světový hráč, ale podle mě ta skutečná vlastně moc toho amerického prezidenta není taková, jako co asi odpovídá jakoby podle mě realitě, že vždycky zatím je ještě nějaký jakoby ekonomický kapitál a další jakoby hráči a to je takový jako marketingově uchopitelný, ale asi to neodpovídá té skutečné pozici a síle podle mě. Rozumím, je taky na nás, jakým způsobem budeme hospodařit s tím časem, čemu dáme prioritu a čemu ne. Ačkoliv musím říct, že jste zmínil volby v Číně, no tak to saky samozřejmě důležité téma, nenazýval bych to úplně volbami, ale dobře. Ještě pan kolega tam byl vzadu, prosím, už se hlásil dlouho. Já jsem to viděl tak, že o tom hodně mluví média. A tím, že o tom mluví média, tak to neustále aktualizují a děti se často sami ptají a potřebují to vysvětlit a potřebují se orientovat. Takže je to minimálně i třeba českými médii tematizovaná věc, na kterou se hodně zaměřují. Jenom ještě než se přesune mikrofon, jinak chtěl bych říct, že ta prezentace je nahrávaná,
a taky dostanete, takže nemusíte za mnou nic snímat, jo, no, tam stejně nic moc nebude. Našel se telefon. Ano? Našel se telefon. Já bych jenom řekl, že podle mě ty volby dobře symbolizují nějakou tu polarizaci té společnosti, že tam je hezky vidět, že vlastně tady ta společnost nějakým způsobem polarizuje a právě na těch volbách se to dá hezky popsat, takže za mě určitě tady to by se mělo diskutovat. Mm-hmm, takže otevírá to tam různá témata, konec konců třeba polarizace společnosti, a to je věc, ze kterou se budeme a nejspíš už potýkáme v České republice taky. No, za mě mi přijde, že to je jako dobrý příklad jiného druhu demokracie, než je naše parlamentní. Že ta prezidentská prostě pro ty děti může být vlastně dost jinak uchopitelná nebo tak. Mm-hmm. Pokud bychom se pak třeba bavili i o pravomocech toho prezidenta, pravomocích, tak určitě to je zase dobrý příklad k tomu, ano? Já si myslím, to tady ještě nikdo nezmínil, že tou odpovědí může být prostě jednoduše taky angličtina. Že to nejsilnější, ta největší země světa, kde je úředním jazykem angličtina, nebo kde většina lidí prostě používá angličtinu jako svůj první jazyk. Takže i to využití při výuce angličtiny a tyhle všechny věci s tím související. A jinak se odpustím poznámku, jako ať chceme nebo ne, je to americký prezident, prostě pořád zatím je šéfem ekonomicky nejsilnější země světa, jo? Ať se nám to líbí nebo ne, prostě. Takže je to téma prostě aspoň podle většiny z vás, které tam nějakým způsobem patří z různých důvodů. Děkuju za ty prvotní odpovědi a já možná okomentuju, proč jsme se teda rozhodli pro ten balíček. Oni ty balíčky ve zkušenosti jsou dva a taky proto jsme si řekli, krom toho, co vlastně říkáte, že se v tom pořád nikdo nevyzná. A jak se v tom nevyzná učitel, těžko se v tom může vyznat student. Někdy to je samozřejmě naopak, jo. A já vám teďka ten jeden balíček trošku představím a zároveň tady vyzkoušíme několik organizačních a technologických novinek, tak snad nám to půjde. Takže proto jsme to vyráběli. Co v tom balíčku vlastně najdete? Tak jednak tam určitě najdete metodiku, to znamená ten postup, jakým způsobem na to můžete jít, nějakou teda inspiraci. A druhá taková zásadní věc. My jsme tu metodiku připravovali vlastně ve spolupráci s Milošem Gregorem z Masarykovy univerzity v Brně původně. A dneska Institut politického marketingu, že jo, reprezentuje vlastně. A my jsme se s Terezou Vodičkovou, kterou jsem to připravoval, nemohli dohodnout, jak to jako bude. Já jsem chtěl jako text, případně jako prezentaci. Tereza říkala hlavně, ať je na něj vidět, jo, ať se na něj dá koukat. Tak jak to tak bývá, tak to dopadlo, že nějakým kompromisem. A to znamená, vypadá to následovně. Vidíte tam něco, že se děje, ne? Jo, nevidíte. Tak to jsme tady přesně zkoušeli o přestávce. Teď už tam něco je. Jo. A takže to je v podstatě taková jako komentovaná prezentace, kde se tam Miloš Gregor nejenže vidět, hýbe a je i normálně slyšet. Já ho teďka pouštět nebudu. Jo. Takže to je vlastně ta cesta, kterou jsme zvolili a to je pro učitele. No? Takže tam můžete si ty klíčové informace vlastně nasát, řekněme, nabrýfovat a k tomu vám pan Miloš Gregor vás tím vlastně provede. Část třeba té komentované prezentace můžete použít i vlastně v těch hodinách. A o tom až zmíním potom dál. Jednak tam máte nějaký pracovní text, který prostě můžete používat. Pak je tam teda nějaký pracovní list s otázkami, nějaký jednoduchý, zhruba takhle vypadá. A třetí věc jsou tam nějaké užitečné odkazy, které potom dál v tom tématu vás vlastně navedou. Jedním z důležitých odkazů, ze kterého jsme i vycházeli, je určitě tu knihu, nebo to je vlastně e-book. Znáte, jmenuje se Nejdražší show světa. Má to asi 450 stran. Ale když zvládnete přečíst prvních 100, tak opravdu myslím, že to je téma, kterému se potom po těch 100 stranách dá porozumět. Takže to je jak ta metodika vlastně vypadá. No a teď se na to spolu vlastně koukneme. A teď to je ta první část, kterou tady vyzkoušíme. Vy máte ty mobily, že jo, s těmi čtečkami QR kódů. Tak si to prosím vyhrabte. Tak, jste nachystaný, jo. Já vám tam teďka dám ten QR kód, který si naskenujete. Ještě tam není, jo, nemusíte skenovat.
A ono vás to po, doufám, že jste teda přihlášený, jak jsme tady už několikrát říkali, že jste přihlášený na web občankářů, ono vás to přesměruje na tu konkrétní lekci, kde byste měli vyhledat toto. Jo? Volební systém s názvem Materiál 1. Tak není to zase teďka nic těžkého. Až to uděláte, tak uvidíte tohle. Jo? My jsme to trošku pojistili papírem, který máte na noze, ale to dělejme, že není. Jo? Tak, QR kód, teďka to tam tak nasnímejte. Do toho nelezu hlavou. Tak a teď... No a papíry jsme řekli, že jako... Jo? Na to moc nehraje. Tak, funguje to výborně. Načtete si QR kód a teďka byste před sebou měli mít takovýhle jízdní řád, který tam prostě vidíte. Nekresl jsem to já, od někoho jsem to vzal. A tu první věc jste tady vlastně už dneska slyšeli. A proč to schéma? Protože ty studenti v těch hodinách, podle mě, protože ten systém je poměrně složitý, toto schéma od vás dostanou. Jo? A v podstatě takhle to celé už budou mít před sebou. A já jsem to vlastně udělal tak, že jsme vlastně tu první kapitolu toho volebního systému rozdělili podle tohohle obrázku na několik kroků. A úkolem vlastně té první hodiny je to, že po těch různých krocích s těmi studenty to projdete. Já s váma udělám tu první část, abyste věděli, o co jde. Tak, jak jsme na tom s technickými obtížemi, všechno zvládáme? Můžu se zeptat technicky? Ano, někdo mluví a vůbec nevím, jo, kdo. Jo, pardon. Ano. Otevřela se mi lekce. Ano. A mám tady tam spoustu příloh. A ta příloha se jmenuje volební. Jsem přihlášena. Ano. Kterou přílohu mám otevřít, nebo? Tuhle. Volební systém materiál 1. Volební systém materiál 1. Výborně, děkuji. Tak, takže tam by na vás tohle to mohlo vyskočit. Tak jsem rád, že nám to aspoň takhle z začátku funguje, totiž studentům pak nemusíte nic tisknout, můžou se na to podívat. A hlavně ten mobil budou ještě dál potřebovat. Tak, máme jízdní řád a teď půjdeme na první jakoby, takový úkol, který tam s těmi studenty budete muset vyřešit a vy ho vyřešíte teďka se mnou. Tak, první úkol zní zhruba takto. Tady máme jednoho a druhého kandidáta. Máte tam k ním údaje, ty údaje jsou správné, jo, to nemusíte jako ověřovat. Bylo to pro volby v roce 2009. A moje otázka zní, které požadavky mohly být u kandidátů zpochybňovány? A teďka, když to třeba si nechcete na první dobrou takhle zkusit jako trefit, tak třeba já vám dám chvíli čas, abyste si tuhle informaci prověřili chvíli. A mohli si třeba k tomu ještě něco zjistit. Možná ten čas využiju k tomu, abych řekl vlastně, proč je jako dobré, nebo respektive proč se dělá to, že ta kandidatura toho prezidenta je na počátku zpochybňovaná, no zkrátka, abyste nějakým způsobem vyvyklali prostě ty jeho skalní příznivce z toho důvodu, že on vlastně ani nemá formální nároky k tomu, aby se mohl stát americkým prezidentem. Byť třeba se to potom vyvrátí, tak někde v těch hlavách už to prostě žije. Jo? Typu, on ani vlastně není Američan. Jo? A podobně. Tak nevím, jestli jste v hledačském úsilí, když to tak ještě mluvím, nějakým způsobem pokročili. Tady zkusím napít, nevím, jestli to nebude moc slyšet. Studenti během online výuky říkali, že když piju, že slyší, jak polikám. Jo? Tak já mám teďka z toho trošku hrůzu a musel jsem se vytípávat, jo? Abych jako to nebylo slyšet. Tak, jak jste na tom? Někdo by chtěl říct, že něco objevil třeba? Ano, pan kolega? Bylo zpochybňováno místo narození Baracka Obamy. Nebo respektive, že není, že se nenarodil v USA. A tu informaci, je to pravda, a tu informaci byste nějak teda doložil, narodil se v USA nebo nenarodil? No, narodil se v USA, ale jako, já jsem nevyhledával, nedohledával jsem teď k tomu ten pramen, jenom si vzpomínám, že to bylo součástí té kampaně. Takže zaměřme se na místo narození Baracka Obamy. Je to na Havaji, je to součást území USA?
Od jakého roku? Tak máte ty mobily, ne? Tak to můžete zjistit, že jo? Máme čas to tady vyhledat. Tak někdo už třeba objevil Havaj, kdy se stalo součástí Spojených států. Kolik? Takže tady máme informaci, že součástí Spojených států se Havaj stala v roce 59 a Barack Obama se narodil pro něho naštěstí až v roce 61. Tuhle informaci jste vlastně jednoduše vyvrátili, ale v těch hlavách Američanů jako žila poměrně dlouho. Jo? On vlastně z Havaje a to jako vlastně nejsou Spojené státy a tak dále. A takže to byl třeba jeden případ. Druhý případ u Johna McCaina, tam jste asi na první dobrou takzvaně vyhledali, nebo vás asi trklo, co? Ano? Tak, že Panama není součástí Spojených států a jak to teda vlastně bylo, když tak ještě na mikrofon musíte mluvit, jestli to chcete dohovořit? Já jsem to nevyhledával, ale zkusím to, tak vlastně předřečnice paní Sehnálková říkala, že jedna z podmínek je, že vlastně prezidentský kandidát se musí narodit na území Spojených států, což Panama není. Ano, ale přesto John McCain nakonec kandidoval. No já se to právě vyhledávala, protože v tom období byla Panama pod správou Spojených států amerických, takže to nevadilo. A on se narodil ještě na americké základně, respektive vojenské nemocnici. Takže se vlastně řeklo, že to je součástí Spojených států, ačkoliv víte, kde Panama leží, a tím pádem ty formální požadavky jsou splněny. To znamená, jenom aby jsme si to ujasnili, vidíte, že na první pohled se tam zdá, že Panama je úplně jasný příklad toho, že to nemůže být ve Spojených státech. Mnohem víc jakoby těch zpochybnění směřovalo na původ a místo narození Baracka Obamy. Třeba následně Donald Trump to pak používal ve své kampani a až nevím, jestli to vůbec kdy v životě uznal, že vlastně Barack Obama je Američan a podobně. Takže to jenom pro začátek. Ano, dotaz, musíte na mikrofon, počkáme. Já teda nevím, jestli si to pamatuju správně, ale hlavně u Obamy tam hrálo roli to, že se zpochybňovala pravost toho jednoho rodného listu. To si myslím, že bylo asi nejsilněji citováno v médiích. Mm-hmm. A zejména taky jeho původ z Keni, respektive těch jeho předchůdců, takže těch jako cest, kterými jste si chtěla, jakoby, nebo chtěli naleptat vlastně to, tu oficiální kandidaturu Baracka Obamy, bylo vlastně celá řada. Jo? Takže takovýmhle způsobem se postupuje v té první metodice, že vždycky máte nějaký úkol a v rámci toho úkolu vlastně ty studenti jsou provedeni teda tím volebním systémem, který jste viděli, že je hrozně složitý, ale my jsme se snažili to zaměřit jenom na ty klíčové body. Tohle už spolu dělat nebudeme, jenom to vlastně proklikám, pak druhá část je teda rozdíl mezi těmi primárkami a caucuses. Je tam nějaký video, kdy vidíte, jak se lidi řadí v té tělocvičně a přebíhají. Sami Američani se v tom nevyznají, ale je dobrý si myslím, že to vidět a následně jsou k tomu nějaké otázky. Stejně tak třetí část, jsou tam volební sjezdy, jakou vlastně plnějí tu úlohu, krom toho, že to je obrovská show. Pak je tam práce s textem, který jsem se snažil dostat na jednu A4, kdy vlastně tam je výňatek ze dvou prezidentských debat, a je to vlastně zaměřeno na to, na které momenty, které jsou spíš bych řekl vlastně nepolitického charakteru, se ta veřejnost a moderátoři potom zaměřují. Takže ty studenti pak mají v tom textu vyhledat ty klíčové momenty toho a je to taková trošku jakoby mají analyzovat nebo zkrátka vypíchnout ty nejklíčovější momenty té televizní debaty, což je vlastně věc, kterou opravdu sleduje hodně Američanů. No a poslední, čemuž nikdo nikdy nerozuměl, ale vy teďka už tomu rozumíte a budete rozumět potom, jsou teda volby volitelů, ta vlastně ta poslední část. Tak, takže teď jsme jako spolu prošli ten první balíček, ten volební systém, ale já s váma hlavně chci zkusit prakticky celý ten druhý balíček a to jsem zvědav, jak dopadne.
Ten druhý balíček se totiž týká vlastně samotné volby prezidenta USA v roce 2020. A tam zase za chvíli přijde QR kód, ale předtím je tam ještě jedna komplikovaná věc. 1.7.2020 budeme dělit učitele do skupin. To jste vy. Jo? To je jako samo o sobě asi velmi náročná operace, tak doufám, že to půjde. A tady to po mně, co chce, tak já dám jakože pozdějc a vyskočí to na toho po mně. Ještě se nehejbejte nikam. Jo? My se rozdělíme tady do skupin, já to mám nějak tady opticky rozmyšlený, vy jste mi to jako neusnadnili tím, že jste se všichni sedli jako dozadu, jo? Jako by mi to bylo od někud povědomí, a vepředu nikdo. Jo? Tak to s tím si poradíme, to znamená, budou tady čtyři skupiny, čtyři různá videa a každá ta z těch skupin bude, řekněme, analyzovat jedno předvolební video. Jsou to předvolební spoty z voleb 2020. Vy se v těch skupinách vlastně poradíte nad tím výsledkem a potom mi to nějak jako řeknete a nějak to tady spolu prohovoříme. To je ono. Tak, až vám ukážu ten QR kód, tak tam vás čekají dvě věci. Jednak první věc před tím videem si projdete otázky, abyste věděli, na co se v tom videu soustředit. A druhá věc, vy si tam otevřete tu metodiku a tam jsou seřazená v té metodice na druhé straně, jsou seřazená čtyři videa. A vždycky v té skupině kliknete na to video vaší skupiny, jo, ne na jiný. A jinak byste taky dostali informaci, že budete potřebovat pak sluchátka, takže předpokládám, že máte v baťohu, můžete už volně jako vyhrabávat. Tak, a kdo nemá sluchátka, chytrý mobil nebo něco podobného, tak mu vytvoříme separátní skupinu, na to myslíme. Ale taky se to dá zvládnout. Tak, první věc, ještě než na to vletíme, dělení do skupin. Jo? Tak, opticky to vidím jako takhle. Tady je jako ulička, jo? To je jako půlka. A pak tamhle vidím... Ano, pak tamhle vidím slečnu v tyrkysovém saku, tak vy uděláte takový jako první čtverec, jo? Zatím se ještě nehejbejte nikam, jo? Takže první čtverec bude, jinak vás tam je poměrně hodně, protože nás je tady celkově hodně, to znamená, celá vaše skupina bude analyzovat jedno video, ale asi je nereálný, abyste se všichni o tom poradili. Uděláte v rámci toho čtverce takový mini klastříčky, jo? A poradíte si nad těmi odpovědmi. Tak, od toho následuje tamhle můj kolega Lukáš, je to tak? Lukáš zvedne ruku, tak on zahajuje takový druhý čtverec, to je druhá skupina, za ním je třetí skupina a potom je čtvrtá skupina. Jo? Tak, teď uvidíme, kde vznikne chaos. A vy se třeba připojíte ke čtyřce. Jo? A čtvrtá skupina, která nemá sluchátka, jde vedle. Tak čtvrtá skupina, ta se potom připojí. Jo? Tak snad to nebylo moc složitý. V zásadě jde o to naskenovat ten kód, který vám tam záhy šoupnu, otevřít si ty otázky, najít si to video v té metodice, skupina 1, 2, 3, 4, a to video si pustit do sluchátek. To delší video má 2 minuty, takže to je fakt jako krátký. A na základě toho pak si spolu budete trošku povídat a řeknete, co tam vlastně... tom jste zachytili. Tak, takže můžeme na to takhle bez přípravy. Je všechno jasný, nebo má někdo, propadá v zoufalství teďka už? Ještě asi brzo. Tak jo, tak jdem na ten kód. Je tam. Tak můžete ho naskenovat. Tak měl by vás to přehodit na tu lekci. První si vlastně můžete zobrazit ty otázky k těm videím a potom ty si projdete. A potom na sluchátka si pustíte video patřičné skupiny. 1, 2, 3, 4. Už můžem pracovat. A uvidíme, co z toho vyleze. Na práci vám tam dám tak jakože uvidíme 10 minut, uvidíme, jak to půjde.
Tak v zásadě na video byste měli mít kouknuto. A já jsem vám trošku sestručnil ty otázky pak tady, to nemusíte překlikávat. A teď je ta fáze razení se, jo? Teď se budete zhlukovat nenápadně. Odpovídám ty otázky. Třetí otázka, jestli jako jsme na straně producenta toho videa a snažíme se jakoby umocnit jeho sílu, nebo rozumím. Můžu říct takhle? Byl tady dotaz na tu třetí otázku, jak je to myšleno. Já jsem to schválně nechal trošku otevřený, protože jsou dva pohledy. Markeťácký pohled, řekněme, a váš jako osobní. Tak to klidně do toho můžete odlišit. Z pozice markeťáka bych na to šel takhle. Z pozice mě, nemarkeťáka, předpokládám, jinak. Tak, já myslím, že můžeme, i když třeba ne všechny skupiny mají úplně dořešeno, vy byste rádi tady diskutovali. A půjdeme teda na věc. První, ta videa jsem si řadil ještě trošku jinak, než jsou v té metodice. Ten důvod je jednoduchý, já jsem si to před týdnem zkoušel ještě s jinou skupinou, takovou jako neúplně typickou, konec konců to bylo v Bulharsku. A objevil jsem tam v tom trošku lepší dynamiku, takže já to pak do té metodiky předělám, jak to pojedem teď. Jo? Takže aby vás nezmátlo, že začne skupina 3. Jo? Tak, já to video pustím a skupina 3 pak bude odpovědět na ty otázky. He went, he became president. I didn't go, and I'm still vice president. And in addition to that, we have to make sure that we are in a position that we are. Think about it. Everybody has known from day one how smart, how bright Hillary is. Everybody knows how tough she is. You know, the rapidly rising So be successful. I sincerely hope some of you become millionaires and billionaires. I mean that. But engage. During World War II, where Roosevelt came up with a thing was totally different than a... Then the it's called, he called the, you know. Commander in chief. It's more than just a job. Since taking office, President Donald Trump has rebuilt our military, repaired a broken VA, and eliminated Soleimani, al-Baghdadi, ISIS, the world's deadliest terrorists brought to justice. Today, America is safer and stronger than ever, because to President Trump, it's more than just a job. It's a sworn duty to keep America safe. I'm Donald J. Trump, and I approve this message. Tak. Už stačilo jednou. Tak jo, tak poprosím skupinu 3, aby teda řekli něco. Takže skupina 3, 1, 2, 3, to je tamhle ten zadní čtverec vpravo, když se tak koukám já. Tak nějak tam spontánně se zkuste přihlásit, další z té skupiny vás někdo doplní. Jaké jsou podle vás hlavní sdělení poselství tohoto videa? Tak dobře, už výborně. Tak my jsme tam vnímali silně, že ten Joe Biden je tam představován jako slabý vůdce, unavený muž, který se komplikovaně vyjadřuje, neříká nic zásadního, je vždycky ten druhý, slabý, starý.
A proti němu tam je potom představen Donald Trump, který reprezentuje tu silovou pozici. Hlavně je tam akcentovaná ta ochrana Ameriky, to, že proti němu stojí prostě silný lídr, který je schopen zajistit bezpečí. Takže to sdělení je poměrně jasný. Ještě by někdo z toho, z té vaší třetí skupinky to chtěl třeba doplnit? Dočistit? Ne, vypadá to, že to je jasná schoda. Tak co tam považujete za nejsilnější moment z vašeho pohledu? Když tak někdo ze třetí skupiny zase se přihlásí a řekne, na čem panovala schoda? Teď všichni říkají, řekni to, vem to. Tak, ta druhá část, jo, ten přerod, jo, ten starý, unavený, jo, John Biden, ale jenom přichází ten energický vůdce, který nás jako zachrání, jo, před Islámským státem a další hrozbu nějakou extremistickou a tak dále. Takže vlastně ten kontrast? No, ano. Takže akcent na ten kontrast. Ještě něco? Třeba jste se neshodli, že tam je ještě nějaký silnější moment? Vypadá to, že tam je shoda. A dobře, co... A teď tam byla ta dobrá otázka. Jak to jako myslíte, tu třetí otázku? Jo? Já jsem to tady trošku vlastně zmiňoval, protože existují samozřejmě dva pohledy. Byť přeci jenom ten markeťácký pohled ve Spojených státech se bude lišit od toho našeho, protože my jsme zvyklí trošku na něco jiného. A ty pohledy tam můžete vysvětlit oba dva. A ten váš třeba osobní. Takže ta třetí otázka zněla. Co v tom videu jsou nějaké momenty, které byste tam třeba nezařadili, vynechali a proč? Tak se toho někdo ujměte, prosím, a zkuste vysvětlit ta obě dvě hlediska. No, pojďte, tak. Takový ten efekt umírajícího člověka na ulici, je vás tu hodně, kdo ho zachrání? Ano, tak. No, my jsme se shodli, že jako z pohledu toho markeťáka to jako dokonalý vlastně, jako ten klip. No. Takže tam byste nic nevynechávali. A kdybyste na to koukal teda vašima očima, když už máte mikrofon? No, kdybych chtěl vyhrát volby, tak by to asi dělal podobně. Jo. A samozřejmě tam je to já myslím, že co bych udělal jako jinak, že jo? Samozřejmě rozděluje automaticky, že jo, v tom klipu. Jo, ukazuje na slabiny, jo, což je jako nefér, ale bohužel také ty volby vedou veškeré politické strany nebo podobně. Jo. A zdá se vám to, že třeba v českém prostředí by to bylo pro nás tohleto video jakoby přijatelné nebo nepřijatelné, co myslíte? No, myslím, že by už dneska by bylo přijatelné, se podíváte na SPD, tak to se děje, nebo Trikoloru, že jo, tak to oni mají něco v tom stylu, ale zase Češi ten patos nacionální jako u nás to tak jako nefrčí, jo, to frčí v USA. No. Jasně, spíš jsem myslel jako vlastně to poukazování na ty slabiny, jo, že vlastně půlku svého videa věnuju tomu, že tam někdo vlastně s ní nepamatuje text a podobně. Já to myslím, že už dneska bohužel to jako je přijatelné jako v rámci hlavního proudu, no. Že už se tak uděje přeci. Je tohle to ještě trošku ovlivněno vlastně tím, jak ve Spojených státech jsou vlastně svobodnější třeba reklamy. Možná jste viděli nějaký americký reklamy na kolu a Pepsi, že jo? Tak tam prostě prezentujete, že teď už nevím, která to byla značka, že tu Pepsi jako si objednají nějaký mladý a důchodci si objednají tu kolu, že jo? A ten dodavatel to splete, odveze to jinam, že jo? A zatímco ty mladí tam prostě někde pospávají u toho druhého nápoje, že jo? Tak ty důchodci tam prostě jedou šílenou party, jo? Takže u nich je jako vlastně přijatelný, nebo vlastně jsou na to zvyklí prezentovat v té reklamě i odlišnosti od té druhé značky. To u nás vlastně jako nemůžete, jo? Protože to je nějaký parazitování na té značce a tedy. Ano? Já jsem chtěla ještě jenom reagovat na kolegu, že podle mě záleží taky na cílové skupině. Že to není jenom jako americká společnost versus česká a co je teda pro nás přijatelné, ale že v té přijatelnosti hraje velkou roli prostě socioekonomický status té cílové skupiny a proto, jak tady kolega zmiňoval, že třeba pro voliče SPD by to bylo asi v pořádku, tak zase podle nějakých statistik se dá říct, že velká část voličů SPD mají nějaký nižší socioekonomický status, takže tam by to třeba fungovat mohlo a zároveň třeba na voliče TOP 09, kteří mývají tradičně zase podle nějakých statistik vyšší socioekonomický status,
by to úplně nefungovalo. Dobře, takže ono na tom kanálu Joea Bidena a Donalda Trumpa najdete hodně těch videí, takže to tam máte všechno na jednom, na jedné hromadě, ale oni samozřejmě pak ta videa, jak říkáte, vybírají a cílí je na ty skupiny, které už mají změřené, že by to mohlo oslovit. Tak a poslední otázka na vaši skupinu, podprahová sdělení. Něco takového jsem zaznamenali? Ano, pan kolega? No tak v té první polovině je to zrnění toho obrazu, který poukazuje na to, že něco nefunguje, že něco je v nepořádku. Je celý ten odstín je do šedi, což zase v kontrastu s tou barevností může poukazovat na světlejší, barevnější zítřky, které může přinést ten Donald Trump. Fakt, že čas, kdy se prezentuje Donald Trump, je někým namluvená, hlas toho člověka, co to namlouvá, je hluboký, což zase působí nějak na naše smysly. V kontrastu, kdy Joe Biden mluví sám jako za sebe, ta řeč je nepřipravená, takže je náchylná k těm přeřekům, zadrhávání se, zakoktávání se, tak část, kdy je prezentován Donald Trump, je připravená, nemůžou se tam objevovat ty chyby. A no, tak asi tyhle ty základní věci. Super, super, děkuji. Poprvé jste vlastně zmínil ty barvy. Jo? Jsou tam odlišné ty barvy, které reprezentují jakousi teda minulost, která byla ještě barevná, a teď najednou teda ten šedivý, že jo, Joe Biden, který byl šedivý předtím. Tak, dobře, takže to máme jednu skupinu. Pojďme se podívat na video druhé skupiny. Tak jdeme na věc. Teď si ukroutím hlavu takhle. From Wall Street. You won't find skyscrapers or big city bankers. Just hard-working people that make this country work. That's where Joe Biden's story starts. In working-class neighborhoods, where you could make a good living and pass on a better life to your kids. That's why Joe Biden went into public service to begin with, to make a difference for working families. Donald Trump, he ran for president for himself and for his friends on Wall Street. For Donald Trump, it's about those at the top. For Joe Biden, it's about the backbone of this nation, working families. This crisis has revealed that we must do more for workers and small businesses, not the wealthy. And Joe Biden is the one to do it, to build back better. I'm Joe Biden, and I approve this message. Tak, takže prosím skupinu, která měla backbone, a teď nevím, kdo z vás to byl. Jo, my jste se různě míchali, takže už se kolegyně hlásí, jo, může začít hovořit. Halo, jo. Já jsem taková jakoby mluvčí té skupiny, takže... Určitě jste byla demokraticky zvolená, ano, takže... Nedobrovolně. Bezvadný. Takže ta první otázka. My jsme vlastně si shodli na tom, že tam je cíl samozřejmě ukázat rozdíl mezi Bidenem a Trumpem, že tedy samozřejmě Biden, tam je to dětství jeho, takže... že vlastně se vypracoval od základu, od vlastně chudého člověka až vlastně do to dětství, zároveň měl takové obyčejné, až po toho prezidenta, kdežto Trump, ten už samozřejmě, že tam i ten rozdíl s tím, že tam byl jako Wall Street zmíněno, takže ten už byl bohatý jako od začátku a vlastně pracuje jenom pro ty bohaté a pro sebe, na rozdíl tedy od toho Bidena, který pracuje pro tu střední nebo nižší vrstvu. Jasně, takže skoro to vypadá, že jsi narodil na tom Wall Streetu, ano, že jo? Ano. Dobře. Co tam máme dál? Co tam je nejsilnější moment podle vás? No tak my jsme si řekli, že to bude ten životní příběh Joea Bidena, teda, že tam samozřejmě to dětství zase, to je vlastně to, co jsem už říkala, takže to jeho dětství a to, že teda je schopen pochopit ty problémy těch nižších vrstev a střední třídy, a že tady je schopen vlastně postavit vrátit tu Ameriku vlastně zpátky, jakoby znovu postavení té Ameriky, zatímco ten Trump ji jakoby zničil, že pracoval jenom pro sebe. Postavit. Jasně, tak, vy jste tam zmínila slovo příběh, jo? To je pro nás lidi hrozně důležitá věc, to vyprávět v příbězích. Krom toho víte, že Američani to mají ještě jako o fous radši než my třeba. Ale jinak ten příběh je důležitý moment, tak... Ještě dáte někomu mikrofon, nebo to jako... Ano, no, tak tam jsme úplně stejně vlastně jsme se o tom bavili, že
bychom z hlediska toho PR nic tam jakoby nevynechali, že to bylo přesně tak jako udělaný krásně, jasně řečeno, kdo je ten zlý, kdo je ten dobrý, takový to černobílý jasný vidění, kdo pro voliče třeba Bidena jako vidět přesně, že to je ten správný člověk, když to Trump je ten zlý, ten zloun. Což zase třeba asi pro české voliče asi stejné třeba, že pro nějaké skupiny by to bylo také jako jasné, že nad tím nemusí tak přemýšlet, kdo je vlastně ten dobrý a kdo je ten špatný, že to tam je prostě už podsunuto tím. Takže už vám to předkládáno. Byť si myslím, že to naše prostředí uvidíme na volby teďka, co přijdou, ale není úplně tohle to jako ale zvyklý. Už se to taky samozřejmě objevuje, že nebo už ve volbách pro Zemana, tak tam v podstatě také, že jo, jakože zatímco on má pořád i na svých stránkách fotku, když třeba starou 5-6 let, kde vypadá daleko lépe v kondici, než ve skutečnosti na rozdíl od těch protikandidátů, nebo myslím, že Topka někde ukazuje fotky Zemana, kde zrovna není úplně v dobré kondici, takže taky to tam vlastně ta snaha očernit toho kandidáta. Jinak bych to takhle jako obecně vztáhnul, ono některé lidi od určité fáze je už jako těžký natočit třeba nějak důstojně, jo, aniž bych to někam teda směřoval, ale to nechme stranou. Ale dají se vybrat momenty takové i takové. Rozumím. No. Ano, pan kolega chtěl reagovat? Mě ještě napadlo, kdybych chtěl vlastně jako posílit tu pozici Bidena a směřovat vlastně tu kampaň ještě jako by k těm středovým, nezařazeným nebo spíš jako pravicovým voličům, že bych tam určitě použil veterány. To mi tam třeba chybilo. Na rozdíl potom od toho prvního videa, kde tam ta armáda nějakým způsobem dominovala a dělá ten kontrast jako mocnějším, tak tady bych právě možná dal ty veterány, jakože i ti jsou na straně toho Bidena. No. Počkejme si, třeba to i přijde. Ale správná poznámka je samozřejmě otázka, máte minutové video, tak musíte fakt rozmyslet, co do toho vložit. My jsme se právě říkali v tom, to jsem já zase pořád, v tom podprahovém sdělení, tak tam on tam asi akcentoval víc to multikulturní pojetí, že vlastně tam byla i fotka z jeho mládí, kde teda pozadí byl černoch, pak samozřejmě, že tam byl s Barackem Obamou, takže ta spolupráce, ta kontinuita toho vlastně podobného prezidenta třeba, tak jako tohleto. Pak jsme tam, samozřejmě ten dlouhý životní příběh a pak zase Trump, že zatímco ten Biden už jako v mládí pracoval pro lidi, tak ten Trump se tam někde bavil na večírcích, takže jako zase páty a zase jako tak to sobectví. No, takže se vás zeptám, pracuje se tam s jedním slovem, podle mě klíčovým, a to je teda backbone, neboli páteř. V jakém smyslu se to tam jakoby prorůstá tím videem? Si klidně pustíme ještě někoho dalšího ke slovu. Ano. Děkuju. Já myslím, že právě ta páteř je tam zmiňována tak, jakoby, že on vlastně vyrůstal v té Americe a dostal se z té, řekněme, nižší střední vrstvy až na ten pomyslný vrchol. Takže je to nějaké jakoby, naplnění amerického snu do jisté míry. Určitě může být jako symbol toho, to by spíš byl žebřík teda, ale dobře, vidím to taky jako takový stupinky. A kolegyně ještě za vámi. Můžu? Já si myslím, že on se snaží ukrát voliči Donaldu Trumpovi. On cílí na tu working class, na kterou ten Trump cílí hodně taky. A je to přesně ta... Myslíš? Jo. Je to přesně ta skupina, kterou bych čekala, kterou my jsme potom v tom videu měli taky. A překvapilo mě vlastně, že jsem to našla i v tom videu toho Bidena. Takže zápas o tu pracující třídu. A teď to slovo páteř, jak to tam jako ještě s tím může být propojeno, ale všechno, co říkáte, asi platí, ano? No, to je vlastně ta pracující třída, která dělá tu páteř té Ameriky, na který je ta americká, dejme tomu průmysl, je na tom postavený. Ta, proč je veliká, proč je ekonomicky silná, je ta pracující třída. Mm-hmm. A to je, myslím, ten nejzásadnější moment toho videa vlastně. Jasně, a dobře víme, že kdo má páteř, že jo, tak se nezhroutí, neohne snadno a tak dále, takže tam podle mě ještě tenhle ten moment. Tak, teď jdeme do druhé půlky, a to konkrétně na skupinu předposlední. Ta si taky užila, a vy si užijete s ní teďka. Pro některé z nás je to taková silnější káva možná, ale co?
For too long, Washington flourished, politicians prospered, the establishment protected itself, but not the citizens of our country. Their victories have not been your victories. Their triumphs have not been your triumphs. That all changes, starting right here and right now. From this day forward, a new vision will govern our land. It's going to be only America first. By American and higher America. No challenge can match the heart and fight and spirit of America. We will not fail. Our country will thrive and prosper again. We will reinforce old alliances and form new ones and unite the civilized world against radical Islamic terrorism, which we will eradicate completely from the face of the earth. We will be protected by the great men and women of our military and law enforcement. We will bring back our jobs. We will bring back our borders. We will bring back our wealth. And we will bring back our dreams. We will face challenges. We will confront hardships. But we will get the job done. Together, we will determine the course of America and the world for many, many years to come. This moment is your moment. It belongs to you. Tak. To jste zvládli dobře. Tak prosím skupinu, aby se toho ujala. To byla skupina nevím kolik, ale někdo se to měl, už jsem v tom teďka trošku udělal chaos. Tak prosím. Tak, my budeme s kolegou asi do toho kecat oba, ale myslím si, že my jsme se rozdělili na víc skupinek, takže... Předáme si mikrofon, nevadí. Aby jsme neukradli hlas všem. Podle nás je tam to hlavní poselství, že to, že se Amerika musí vrátit k té staré dobré Americe, k těm kořenům, to je tam to nejdůležitější. Já bych vlastně na začátek možná vypíchla něco, co mě zarazilo. Mně to nepřijde jako volební spot pro prezidenta, který obhajuje termín. Mně to přijde jako volební spot pro někoho, kdo se snaží být poprvý prezidentem. Mm-hmm, takže vlastně poukazujete na to, že měl 4 roky teda to, jak si vytěžit to podstatný a teďka najednou vlastně přichází s tím jakoby znova. Ale no, takovou zvolili strategii, možná připomenou to, co fungovalo předtím, to těžko říct. OK, dobře, co to máme dál? Já nevím, jestli k té první otázce chtějí tady kolegové. Kolegové chtějí? Kolegové vrtějí hlavou někteří, že nechtějí? Tak ten nejsilnější moment je důraz právě na tu sílu, na tu armádu, NASA, working class men, na to mezinárodní postavení Ameriky, to, že ta Amerika bude určovat ten kurz, kterým se svět vydá. Mm-hmm, ano, takže vidíte, že Donald Trump si tam hledá nový kamarády, že jo, protože ty starý nepotřebujeme vlastně, tak tam byla plejáda prostě různých státníků. Ano. Vynechali bychom ten, a teda tady se mnou kolega nesouhlasí, ale já si to zmíním, já bych vynechala Bidena a Xi Jinpinga, protože Trump s ním svoji historii má a pro lidi, kteří si to budou pamatovat, to může být problematický moment, který jim tu vzpomínku připomene. Takže asi bych vynechala jenom tuhletu část, jinak se nám to jako marketingově líbí. A proč kolega nesouhlasí? No, já si myslím, že se to zase tolik lidí jako pamatovat nebude, že to zase nebude tak extrémně důležitý jako pro ně, takhle bych. Mm-hmm, takže je potom otázka, prostě myslíte si, na kterou stranu se to překlopí, jestli to teda zmiňovat nebo ne, tam každý samozřejmě záběr má význam, ale to asi těžko budeme rozsuzovat, ale je to minimálně jako k diskuzi. Ano, ještě něco? To bychom asi nechali všechno. A k té čtvrté otázce, tam je veliký důraz na nacionalismus, on vlastně nepřímo definuje, kdo je to ten Američan. Přijde nám, že to z toho videa, že to jako musí logicky být bílý americký pracující muž. On mluví se tam o tom, že vlastně kupujte Američanů, najímejte Američany.
Nepřímo tam dává najevo, že zvládlo tu pandemii, tam je ten obrázek na nějaký šití toho respirátoru, on se tam i v tom respirátoru objeví, byť zase, když člověk sledoval, co říká, tak to nedává moc logický smysl. A co říkal tady kolega, to teda není moje myšlenka, ale musím to zopakovat. Ten jazyk, my jsme to porovnali s tím prvním videem, to první video Bidena, tak tam byla ta angličtina jednoduchá pro lidi, kteří anglicky třeba jako nemají jako první jazyk. Tady je ta angličtina složitější, takže cílí na rodilé Američany. Myslím si, že jako neloví mezi někým, pro koho ta angličtina není rodilé nebo rodný jazyk. Mm-hmm, to je docela dobrý point. To souvisí možná s tím bílým pracujícím mužem, jak jste říkala. Určitě, to může být docela dobrý moment. A pak je tam ještě jedna věc, kterou bych třeba zmínil já. Jak on tam říká, vezmeme si zpátky hranice. Můžete mi to nějak jakoby vysvětlit, co to znamená? On se tím podle mě snaží zdůraznit, že chce zabezpečit Ameriku proti těm imigrantům, co přichází přes tu mexickou hranici a několikrát tam ukazuje tu zeď, kterou měli Mexičani zaplatit. Už tam teda to jako neakcentuje znova, ale je tam vidět, že se ta zeď staví. Mm-hmm, ano, ale vlastně tímto větou jako říká, někdo mi to vzal, jo, tu hranici, někdo mi vzal hranici, někdo mi vzal sny a já si to jako beru od někoho, jo, jako zpátky. Jo. To je takový jako moment, který tady najdete i v Čechách a uslyšíme ho v září, v říjnu. Že nám někdo něco vzal, já se úplně bojím, co nám kdo veme, jako ještě do té doby. Jo. Takže ať to bude svoboda, jo, hranice nám snad někdo brát nebude, jo, ale už nám vítr vzal střechu. Takže, ale vezmou nám pomazánkový máslo. Třeba, jo, takže to je jako docela častý motiv, že někdo nám něco vzal a teď jako my si to teda bereme zpátky. Tak, takové jako zajímavost. Tak, ještě kolega za vámi se chce vyjádřit. Já teda nejsem z té skupiny, jestli to nevadí. Nevadí. Mně přišlo zajímavé, že i v tom prvním, v tom třetím videu ten Trump vytváří dojem to, že to je nějaký nepřítel, proti kterému je potřeba tu Ameriku bránit. A ten nepřítel leží neskutečnou vzdálenost od Ameriky a na tom to on staví, že on je ten jediný, kdo ochrání ty Američany. Ale jako on asi to jako musí určitě to zneužívat toho obrázku a vlastně vytváří domněle, aby pak mohl říct, že on je ten ochránce. Mm-hmm, ano, vždycky společného nepřítele si vytvořit je jako nejlepší vlastně taktika, že jo, to odvane tu pozornost od těch vašich problémů, kolega? Já, jestli můžu, taky nejsem z té skupiny, ale zkusil bych navázat na kolegu. Ten společný nepřítel podle mě se tam ještě projevuje i v tom, tam byl záběr na čínského prezidenta s Bidenem, tuším, že tam byli. A pak tam byl záběr Trumpa s Borisem Johnsonem a s japonským premiérem. Jo. Tak, a zároveň Islámský stát a zlikvidujeme extremisty a já nevím co. Tak tohle si myslím, že taky hodně silný. Jo, že vlastně cílí na tu národní bezpečnost, na to nacionálno, tak aby posílil pocit vlastně toho, že on to zvládne, on to zařídí vlastně. Mm-hmm. To mi říkali třeba moji studenti, kteří říkali, no my to bombardování a to jako vymicování těch lidí, a tam není úplně jako zabíjení to slovo, že se používá, tak to bychom tam úplně jako třeba my neakcentovali v Čechách. Ale chápu, že v Americe prostě, jo, to je vlastně armáda, hotovo. Dobře, tak budeme se podívat na to poslední a pak se... Ano. Poznámka, už k vám běží mikrofon. Děkuju. Slyšíte mě? Neslyšíte? Jo, děkuju. Já bych měla poznámku, jenom že mi to přijde přesvědčování přesvědčených. Jo, že vlastně v podstatě tohle, to tady zaznělo, na koho je to cílený, takže je to přesvědčování přesvědčených. Pro mě jsou to vyhozené peníze, protože prostě máme svý jistý, takže možná, mě by to možná jako nerozhodnutýho voliče, nebo přijde mi to, že nerozhodnutýho voliče to nemá takovou sílu přesvědčit, že je to opravdu přesvědčování někoho, kdo už dávno přesvědčený je. Určitě, tam se vždycky se musí rozmyslet, jestli těch videí, jak jsem říkal, je tam celá řada, tam se musí rozmyslet, jestli vy teďka zvolíte ten moment, že potřebujete utvrdit a podpořit tu skupinu, kterou prostě potřebujete oslovit, aby nebyli zkrátka líní přijít k těm volbám. Takže to určitě s váma souhlasím, že některá videa už jenom vlastně melou dokola to samé. Tak, a poprosím, půjdeme na poslední skupinu.
Some people are always in a hurry. They run when they could walk, race up steps when others take it slow. When Joe Biden's president, America is just going to have to keep up. We won't have to wait to deal with COVID-19. He's already got a plan. Won't have to wait for a president on the side of working families. He's from Scranton. No one has to tell him Wall Street didn't build this country. He knows who did. We're a nation that's been hit hard by this virus. But Joe Biden knows when you get knocked down, you get up off the mat. No one needs to tell Joe how hard life can hit you. Losing a wife, a daughter, a son. But he knows it's in the pain you can find purpose. To lead America, you need to understand America. America's an idea. An idea stronger than any army, more powerful than any dictator or tyrant. It gives hope to the most desperate people on earth. And it's an idea as alive and powerful today as it was when it was first proposed. The most powerful idea in the history of the world, I think, beats in the heart of the people of this country. No matter your race, your ethnicity, no matter your gender identity, your sexual orientation, no matter your faith, it unites America. Whether your ancestors were native to these shores, whether they were brought here forcibly and enslaved, whether they're immigrants generations back, or those coming today looking to build a better life for their families. Our best days are not behind us, they're ahead. In times as challenging as these, I believe there's only one way forward. As a united America, united in our dream of a better future for us and for our children. This is our moment, this is our mission, and we'll do it together. I'm Joe Biden, and I approve this message. Tak jdeme na věc. Tak prosím o nějaké shrnutí. Tak teď nevím, jak jsme, kde jsme ztratili skupinu 4. Tak, to bylo někde tamhle. Ten nebo kolik to je? Skupina... Jasně, jasně, pojďte na to. Skupinu 1. Já nevím, proč se mi tyhle věci vždycky dějou. Tak tohle je takové jako několik jako důrazů. Já si nepamatuju už ty otázky, ale to asi nevadí. Je to důraz na nějakou kompetentnost toho prezidenta a možná nějaká jako reakce na nějaký diskuze o Bidenově fyzické kondici. Možná až legrační, jak tam jako na začátku běhá. A pak mě tam, nebo nás tam jako zaráželo, jak jsme se o tom bavili, že vlastně se tam Trump vždycky blikne jako v nějaký negativní konotaci. Nemluví se tam o něm, ale objeví se jako, že jako je teda z Wall Streetu. Pak je tam ještě jako někde, jako jak jde pomalu oproti tomu Bidenovi, co běhá. A ještě je tam, když se říká slovo tyran, takže jako tak jasná... Tak tam jakoby projde vlastně. Jasná message, jako kdo to je. Až když teď vidím vlastně, nebo viděla jsem ty videa předtím, tak mě ještě jako napadá, že vlastně... tady je ta jako, Trump má tu Ameriku, která se má jako bránit a Biden má tu Ameriku, která se má jako spojit, jako, která jako mu přijde rozdělená, takže jako jasná message. Velký důraz na rodinu, jako na nějaký jako jeho rodinný život a jako rodinný hodnoty, což si myslím, že u spousty Američanů nějakým způsobem jako hodně rezonuje a pokud by se jako porovnával jako Trumpův rodinný život a Bidenův, tak jako je to prostě jako silná podle mě jako zpráva. My jsme se bavili o tom, že bychom toho Trumpa teda tam vynechali, ale jako že nám to přišlo až tak jako hodně prvoplánově jako zbytečný. Pak jsme si zjišťovali ten věkový rozdíl, který teda tady můžu refreshnout, že Trumpovi je 75 a Bidenovi 78. To znamená, ten rozdíl není zase tak výrazný. I když jako pokud se hovoří o 4 jako následujících letech, tak Biden překročí tu 80, která je nějakým způsobem možná trochu jako psychologická hranice. A pak jsme se bavili o tom, že vlastně jak velký důraz se klade na to, aby ten prezident byl fyzicky kompetentní, fyzicky jako v pořádku, což si myslím, že je velká diskuze i u nás. Která vlastně nějakým způsobem se poslední dobou jako hodně rezonuje. A bavili jsme se o Rooseveltovi, který tuším postižený obrnou, stejně prostě pak, když jako šel na sjezd jako žádat prostě o ten hlas, tak tam jako došel v oberlích, jo, že
vlastně Amerika jako nemá vidět jako prezidenta na vozejku nebo něco podobného. Nevím, jak moc se to dá třeba porovnávat s tím, že vlastně jako ten americký prezident je opravdu jako mnohem mocnější jako ve svých jako silách než ten náš, takže tam ta síla na to, aby byl jako fyzicky a mentálně v pořádku, je mnohem větší. Teď už nechci teda to komentovat k naší situaci. Jasně, ale ten důraz... Jestli něco zapomněla, tak kolegové můžou doplnit. Nevím, jestli ty něco zapomněla, abych se možná zeptal na jednu věc, a to je... A teď jsem to zapomněl ovšem já. A asi tady nad tím už teďka nebudu přemýšlet. Už vím, tam je takový jeden moment, já to řeknu, jo, a vy pak můžete říct, jestli jo nebo ne, který je jako hodně silný. Který to pro vás byl? Nějaký silný moment. Ano, už se tam perou o mikrofon lidi, no. Na mě teda hodně zapůsobila ta černobylá fotografie, jak tam byly ty ztráty, ty rodiny, jak on tam opravdu stojí u toho zábradlí s tou ztrátou, s tou tragickou, a pak jde a pracuje zase pro tu Ameriku. Takže tady prostě ten kontrast, kdy on v sobě má ten smutek a každá rodina zažila nějakou ztrátu, a oni opravdu Američané hodně jdou po těch inspirujících příbězích. Ale já jsem chtěla dodat ještě jedno, zase jako moje úchylka. Když se podíváme na fond písma, tak Biden zvolil fond písma, který přečtou IDIS. Trump ne. Jo, to je to patkové, bezpatkové písmo, tváry a tak dále. Biden má prostě písmo, jak už jsme se bavili i o té angličtině, tak prostě on zvolil to písmo, které přečtou i ti, kteří trošku mají problém. Když to u toho Trumpa, tam je ten fond zase vypovídající o něčem jiným. Zvláště v tom předchozím videu na konci, to je teda americký, že z toho ta Amerika úplně kape. Asi neměl v týmu učitele žádného, který by mu to poradil. No, Bidenová je učitelka, školení, že jo. Aha, takže rozumím. To asi možná taky tam něco takhle. Jasně, a ještě jedna věc, mám pocit, že tady na to někdo hlásil, kolegyně, prosím. Já bych taky jako viděla velkou zprávu nebo velký apel na voliče z těch menšin, jak teda rasových, tak samozřejmě i třeba sexuálních, protože to si myslím, že jako je ta základna, na kterou ten Biden cílil taky, a myslím si, že to byla jako druhá velká zpráva celého toho videa. Mm-hmm, ano, to jsou zase teda ty menšiny, a pak je tam ještě jeden moment, myslím, že to zmiňoval kolega vlastně tam úplně vzadu, vy konkrétně, ukazuju tak jako dodavu, že tam není ta armáda, jo. Tak tady byla ta armáda, jak říká, ztratil jsem syna, jo. Je tam jeden jakoby lehký, takový manipulativní jako moment, víte v čem? Nebo jestli... Ztratil syna, no, ale... Syn byl v armádě. Ztratil syna, ale on zemřel teda na rakovinu mozku, jo, nebo čeho. To znamená, jakoby ty informace tam jsou trošku rámované jinak, než jsou ve skutečnosti. Jo, a to třeba někteří studenti jako věděli, že teda jo, ale tam se mi tohleto jako nezdá, až si to potom ověřovali, jestli se jako nespletli. Takže třeba na to taky můžete upozornit. Tak a já se zeptám do režie, jak jsme na tom s časem, jestli mám svých ještě 10 minut, nebo, jo, režie vzadu. Ne. Jo, já bych chtěl možná jenom říct, že na mě to vlastně celý působilo jako ten velký hollywoodský příběh, jo. Že vlastně tam byla ta... nějaká jako dojemná hudba, a nakonec to jako stoupalo, kdy bylo vidět vlastně, že s tím Bidenem tam je jako dokonalý happy end, jo? Že najednou vlastně všechno to zlý končí, a prostě to je těch závěrečných 5 minut ve všech těch Marvelech a ve všech těch podobných jako filmech, kdy to jako ústí do toho dobrýho a do té světlé budoucnosti. Mm-hmm, ano, takže ta dynamika je tam jasná, covid zasáhl zemi, mě, všichni jsme na zemi, a teď to je nástup, jo? A jedeme prostě. 5 minut, jo? Dobře. Mhm. Ano, já mám ještě jakoby kus, ale klidně ještě se vyjádřete. Můžu, je mě slyšet, dobrý.
Já jsem chtěla říct tady přede mnou, jak sledí paní kolegyně, jak říkala, že jí to přijde jako to utrácení těch peněz, jako že už jsou přesvědčení, takže jsem si, moc se mi to nestává, že by mě něco ovlivnilo úplně, jako že bych najednou začala přemýšlet jako o něčem, jakoby, že bych se rozhodla trošku nějak jinak. A to předposlední video, jak byl nastříhaný právě Trump, jako takový ty krátký sekvence tam byly, takový ty vymývací, jako ten mozek, jak vyloženě pro ty lidi, oni jsou většinou rozhodnutí, jak budou volit, to ano. Ale myslím si, že kdybych třeba měla myšlenku, tak teďka teda se mi líbí, jo, Biden tady má zajímavý myšlenky, budu ho volit. A potom mi někdo pustil každý den to třetí video s tou propagací toho Trumpa, to jako zachráním vás, moje hranice, naše hranice, naše velký stát, jo, budeme silní a tak. Že jsem si v té chvíli uvědomovala, že kdyby mi to pouštěl někdo často, kdybych to pořád slyšela, tak by mě to utvrzovalo, že nemám jít k Bidenovi, že tady to je ta síla, kterou mám volit. Jo, že to na to video bylo tak výbor, jako dobře nastříhaný a takový jako útočný v tom, že teda přeci vidíte tu sílu, tak ji přeci nebudete opouštět. Jo? To je to, co nás drží. A uvědomila jsem si to při tom konci toho třetího videa. Výborně, děkuji. Tím jste mi nahrála tady na jeden z mých asi posledních slajdů, že to tak vidím, nebo předposledních, těch pět minut budu držet. Co tam vlastně z té lekce by si ty žáci lomeno studenti mohli odnést? Tak jednak je tam nějaký volební proces, jednak je tam souboj Trump versus Biden, ale ono taky, vy jste tady docela diskutovali o různých pohledech na tu věc, nějak jste teda komunikovali, vyjasňovali si, co tam kdo vidí, inspirovali se v tom, hele, podívej tamhle, ještě tohle, takže to si myslím, že by mohl být trošku přínos té lekce. A potom došlo i na nějaké vyhledávání informací, a důležitá věc, co se vlastně zmínila vy na konci. Jo. My máme takový ty tři mozky, vím, že tohle to už asi znáte, jo, ale my bychom vlastně ty studenty měli učit, ať používají tenhle ten lidský mozek, protože ten přesně ten emoční, že jo, ten úplně nejnižší, je právě hodně obsažen v těch videích, vyvolat strach nebo naopak nějakou jako přitažlivost k něčemu. Tak a já teda ve zbytku času, to spíš asi vám... Ano. Jo, já jenom trošku didakticky, mě by zajímalo, kde by to realizovalo tu aktivitu, jestli to máte vloženou klasické hodiny společenských věd, anebo nějaké maturitní semináře nebo seminář z politologie. A pak bych ještě na vaše zkušenosti, jak se vám to daří realizovat. Protože tady už je přece jenom potřeba nějaká pokročilá znalost angličtiny. A mám 5 let po maturitě, jsem na gymnázium a když si vybavím tu naši třídu, tak tam ta pokročilá znalost angličtiny byla jenom u pár lidí, tak já bych měla pak strach, aby mě pak nepracovala jenom ta část, která umí anglicky dobře. A ty ostatní studenti, kteří jsou, řekněme, názorově šikovní a rozumí politice, by mě vlastně pracovat nemohli, tak jenom jakou máte zhruba v tomto zkušenost. Děkuju. Jestli to můžu říct, vy jako vypadáte, že jste ze školy docela krátce, na rozdíl ode mě, ale... Nevím, moje zkušenost je ta, že ta schopnost a znalost té angličtiny jde strašně nahoru u těch mladých lidí. Jo? Už běžně prostě konzumují v mediální sdělení prostě v angličtině a je to pro ně standard. Tohle to konkrétně dělám se studenty třetího ročníku, mám na to 2 hodiny volební systém a pak vlastně tohle to navíc. Takže tak. Tak teď. Je tam, no, ty titulky si tam můžete navolit, ale není to úplně jako nejslavnější. Tak, poslední věc, co jsem s váma chtěl probrat, je vlastně to, a k tomu se moc nedostaneme, politická témata na školách. Jo? Jakým způsobem to do studentů vlastně pouštět a jestli. Jo? Já v podstatě jsem chtěl představit nástroj studentských voleb, který se realizoval pod taktovkou Člověka v tísni, kdy... Vlastně jde o to, pokud ten projekt neznáte, tak vlastně jde o to, že se konají krátce před volbami těmi reálnými a studenti si mají to možnost vyzkoušet. Není to jenom o tom, že, nebo z mého pohledu, a teď to jsem s váma chtěl diskutovat, uděláme to při obědě případně, z mého pohledu to není jenom o tom, že prostě studenti přijdou k urně a hodí tam lístek. A je to potom na vašich možnostech, kolik tomu dáte času. Já vám řeknu svoji zkušenost. Většinou a hodlám to teďka realizovat v září, kdy ty studentské volby zase budou. Většinou k tomu připojím ještě další aktivity. To znamená jednak, studenti můžou psát nějakou esej typu Adam Bartoš premiérem, jo? Nebo můžou nějakým způsobem vypracovávat třeba
profily těch jednotlivých politických stran a tak dále. A potom na stránkách Člověka v tísni potom máte i audiovizuální lekce, které k těm volbám vedou. První volba je třeba jeden z mých asi oblíbených. Může se něco dít, aspoň obrázky. Kdy vlastně ty audiovizuální lekce můžete využít nejen, že tam je teda nějaký film, ale tam samozřejmě i nějaká metodika k tomu. A poslední asi si myslím, že studenti to potom realizují po volbách, studenti můžou napsat vlastně takovou volební analýzu toho výsledku. Jo? To znamená, oni dostanou ode mě několikastránkový výsledek, kolik škol se účastnilo a následně z toho můžou získat nějaké informace. To znamená, já se jim zeptám, který kraj se nejvíc účastnil, jo? Který typ škol a jak volil. A to potom oni z toho mají vyvodit nějaké závěry a společně po těch volbách o těch vlastně závěrech diskutujeme. Ty volby jsou velmi odlišné, nebo ty výsledky jsou velmi odlišné od těch voleb reálných, ale už jenom ten jako proces toho rozhodování a přemýšlení nad tou jakoby volbou si myslím, že důležitý je. A zasahovat do oběda je strašně nepopulární věc, takže prostě namotivujte je k tomu, pokud jste se ještě nezapojovali, k těm volbám se přihlašte, promyslete, jaké aktivity k tomu můžete připojit. A myslím si, že ještě jako poslední věc, my jsme třeba natáčeli video směrem k veřejnosti a říkali jsme jednoduchou věc. My jdeme volit, my jako studenti, pojďte taky k volbám. Jo? A to je jak my říkáme, message, kterou můžou ty studenti vlastně vyslat ve vztahu ke starší generaci. Tak a za mě to je jakože všechno.